kraji vesnice měl svou chaloupku ovčák Vondra. Neměl právě moc ovcí. Jeho stádo bys lehce spočítal. Na pastvu v podhůří Šumavy s ním chodil jeho věrný pes Barik. Ale zatoulanou ovci hledal málo kdy. Vondra si celé dny na pastvě zpíval nebo hrál na flétnu. Při hře ho doprovázelo veselé cinkání zvonků, které nosily ovce na krku. Když pásl na loukách kolem zeleného rybníka, poslouchal ho často i vodník Vodomil. Ovčákovi písně se mu líbily. Jeden rok přišlo veliké sucho. Od jara ani nekáplo. Tráva na loukách i obilí v polích, všechno vadlo suchem. Hubené klasy měly zrníčka jako máčky, nad rozpukanou zemí nebyly skoro vidět. Vondra musel s ovcemi za čerstvou pastvou pořád dál a dál do hor. Ale i tam hledali vodu k pití stále hůř. Potom vyschnul i ten poslední pramínek ve skalách. Marně ovčák posílal Barika na všechny strany, jestli by někde svým čichem vodu nenašel. Ten vždycky vyběhl plný chuti, ale vracel se s vyplazeným jazykem stejně suchým, jako když odcházel. Ovce se smutně svěšenými hlavami žalostně bečely. Vondrovi přitom krvácelo srdce. Vždycky se o ně staral poctivě. Pro každou měl hezké jméno, které jim na ní volal. Často s nimi mluvil jako s lidmi. O to víc mu jich teď bylo líto. Žízeň byla větší a větší. Malátné ovečky začaly polehávat. Některé už se potom slabostí ani nemohly zvednout. Byly jako bez života. Aby mi tak pomřeli žízní, lekl se Vondra. Když už bylo opravdu zle, vzpomněl si na vodníka Vodomila. Ten by snad pomohl, ale jak se o nás dozví? Naštěstí měl svoje známé holuby, kteří za ním často lítali, jakmile zaslechli jeho hlas pastýřské flétny a zobali drobky z jeho jídla. Zahrál na flétnu a za chvíli už ve vzduchu zašuměla křídla, jak nad nimi zakroužil jeden z jeho holubů. Snesl se ovčákovi na rameno. Ten mu k noze přivázal lístek se vzkazem pro vodníka. Ukázal mu směr, kterým leží zelední rybník. Holoubek vesele zakroužil kolem ovčáka a jako střela se rozletěl správným směrem. Svitla jim jiskřička naděje. Teď jen, aby vodník jejich zprávu opravdu dostal. Čekali celý den a naděje pomalu slábla. Už se snášel soumrak a na nebi se objevily první hvězdy. Před půlnocí vyšel měsíc v úplňku. Najednou zahlídl Vondra mezi balvany postavu. Byl to vodník. Hned se k němu rozběhl, ale než se tam přes kameny dostal, nikde nikdo. Hledal všude kolem, ale už ho nespatřil. Zmizel, jako kdyby se do země propadl. Jenom v místě, kde ho ovčák prve zahlídl a kde zela skalní průrva, ve které vyschl poslední pramen, se mezi kameny blízkl stříbrný paprsek. Šel blíž a spatřil odraz měsíčního světla, třpitící se na hladině studánky naplněné pramenem, který začal znovu vytékat mezi skalisky. Radostí výskl a zavolal všechna žíznivá zvířata. Ovcím, které už sem nemohly ani sami dojít, nosil vodu ve svém klobouku. Teprve potom se napil sám. Skalní pramen je zachránil.